Ty tak co? No, pojďme na Nový Město, já vysvětlím mladou práci a v Novém Městě se zase potkáme. Jo, tak v Novém Městě je zase nějaká štau, jo? Jo, na benzínce. Jo. Všechna, který zastaví, no, buď to na Slovnatu nebo na benzíně, to je... Tak to zastaví na benzíně, ale to je na straně, na ty samý, že jo? No, to je pravda, no. No uvidíme, že jo, co Bourák vymyslí. Jo, co se mu zrodí v hlavě. Kdybyste někdo spadl, tak já vás budu sbírat za kdo. Říkám, pojedu poslední, kdybych vás musel sbírat. Ty nepřeješ, vole, že vole. Až spadne, tak už vejkne. Tak a teď už tě sbírat nemusím. Je to jedno, jenom zrno na kraj, vole. Řekni, že ho neznáš, vole. Papírová, že to nestojí, vole. To jo. Hlavně opatrně, borci, vole. No jo, já si mamku. Prej mamko, vole.